Jo, rozpočtový číslo 5, jasně. Dobře, takže prosím vás, podrobné informace o té rozpočtové změně byste měli mít také k dispozici v návrhu usnesení, konkrétně v důvodové zprávě, protože to schrnu, tak v oblasti příjmů dochází k navýšení daňových příjmech a v důsledku vyššího výběru daní. Dále dochází k navýšení ostatních příjmech a v jednom případě i o dotací. Pokud jde o ponížené položky, tak tam jde o snížení dotaci na strategické plánování, a to v důsledku toho, že projekt strategického plánu byl prodloužen do února 2019, čili poměrná část té dotace se přesune do příštího roku. Dále se navrhuje zrušit dotace právě pro již probírané autoprotečovatelskou službu a naopak se nově navrhuje zařadit také již zmiňované dotace pro SDH Věčice a dotace městu na komunální volby. Na výdajové stránce rozpočtu dochází snížení zejména kvůli jedné nerealizované akci, konkrétně na městí Svobody Park. Tato akce se rozpočtu uskutečnila. Poté se navrhuje snížit položka u stavební akce zlepšení povrchu parkoviště a vybudování parkoviště u nádraží. V tom prvním případě se jedná o snížení výsledku úspor úspor reálně naložených nákladů, a pokud jde o to parkoviště, tak se tam došlo pouze částečně první té aktivity, jako pozitivní pozemku. Dále tam jsou pohyby na směrem hůru, konkrétně se navyšuje položka u Letických novin o 10 000, dále výřadně prospěšné práce, nebezpečný odpad a samozřejmě se tam musí promítnout i ta dotace na JSDH Lipčice a komunální volby. Všechny tyto změny se projevily na rezervě rozpočtu, která byla navýšena na 23 milionů 470 korun. Usnesení číslo 3 zní: Zastupitelstvo města schválilo rozpočtové opatření číslo 5 2018. Města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 270 492 600 Kč a celkovými příjmy ve výši 72 492 600 Kč, včetně zapojení zůstatku z roku 2017. Kdo je pro přijetí usnesení? Thank you.